Dámy a pánové, už jsem tady zas a já vás vítám u prvního dílu Vlakové výlety s Myšou. Dneska máme namířeno do Vídně. Naše cesta začíná v Kuřimi, protože tady bydlíme. A my se nejdřív musíme dostat do Brna, takže pojedeme vlakem 11.51.3. Osobní vlak číslo 11513 společnosti České dráhy Linky S3 ze směru Tišnov přijíždí k nástupišti číslo 2, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno-Židenice a Modřice, pravidelný odjezd 7 hodin 45 minut. Jsme v Brně na hlavním nádraží a my se jdeme koupit lístky do Vídně. Lístky máme, tak můžeme vyrazit. Protože jsme museli přejít na Brno dolní nádraží, protože je výluka a railjet staví tady. Stanice Brno dolní nádraží. Vlak Railjet 71 Gustav Mahler. Společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijíždí na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Břeclav, Vín Hauptbahnhof a Graz Hauptbahnhof, pravidelný odjezd 9 hodin 21 minut. Tady tímhle railjetem Českých drah jsme přijeli. Tohle nádraží je nějaký přerailjetovaný. Až 26, to je přesně ten vlak, kterým jsme jeli, když jsme jeli do Londýna, na to si pamatuju. Tohle je to hlavní nádraží zvenku a my se jdeme přemístit do toho prátru. Vstupu do prátru vás uvítá tohle velký ruský kolo, který má místo kabinek zavěšený vagóny. Počkej, stůj. Pojď. Je to úzkokolejka a mají tady přes celý park vyrobený stanice, kde to staví. Trať má asi 4 km a jsou na ní 4 stanice. Právě stojíme ve stanici Prátr Hauptbahnhof. Osobní vlak číslo 1151 Lilliputbahn společnosti Lilliputbahn se směru Schweizerhaus-Studberg, pravidelný příjezd 12 hodin 12 minut přijede ke prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Rotunde. No, mě se rovnou přijede k prvnímu nástupišti. Thank you.
jo, jsme za to. Jsme zadělaní. Tak jsme nastoupili do vlaku a můžeme vyrazit. Teď jen počkáme na odjezd. Naše příští stanice je Switcherhaus Luftburg. Tak se zvědavej, za jak dlouho tam dojedeme a jak rychle to pojede. Stadion. Už máme odjezd, tady vždycky odpověď toho. Tohle ta stanice je velmi dlouhá. Takže on zastavil klidně jako ještě před koncem. Úplně před koncem, jako tady. No. Ten motýl si s náma dával závod. Nedal to. Tak super, tak je dlouhá stanice. Zastavili jsme někde uprostřed. A jsme zase zpátky. Tohle to byl cíl naší cesty. Přijít si mašinkou. Ale my jdeme na další atrakce. Super, byla to Trackmania v reálném životě. I jídlo jsme ořešili přímo v Prátru. Je tady výborná restaurace. V téhleté restauraci mají výborný řízek a je to přímo v Prátru. No a my jdeme vymyslet, co se zbytkem dne. Tak jsme si půjčili auto a jdeme se na hodinku projet. Tady je to samá mašinka. Je vidět, že tady v Prátru opravdu mají rádi vlaky. To je pro dnešní díl všechno. Já frčím domů a my se uvidíme u dalšího dílu. Ahoj!